Ahoj, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude 3 minute makeup challenge a ne makeup do 3 minut. Spočívá to teda v tom, že se budu muset namalovat do 3 minut. Jak to je nám říct. A ještě jsem na začátku chtěla pozdravit Sáru Grimovou. To je takový nezvyk, když byla stojková. Takže Sáru, ahoj. A ještě jednou Aleče Čermákovou, kterou už jsem jednou zdravila. Ale chtěla ještě pozdravit tak taky. Jí zdravím. A když tak ještě zdravím Aki Johany Desovou, která jako si tak jako o to úplně neřekla, ale jako myslím si, že jako by jí to nějak nevadilo, kdybych ji pozdravila, takže tě taky zdravím Aki. Takže já to budu teda měřit na mobilu, ale jelikož nemám časovač, tak si to budu muset zaznamenávat v tom zvuku, prostě na nahrávkách. Takže mám na to 3 minuty, docela se bojím. Mám to tady všechno připravený, jsem zvědavá, protože já jsem, jako mám tady zrcátko a jsem malou vždycky tak jako 4,5 hodiny, no, takže... Tak jo, tak nějak já se tady bojím, protože nevím, co mám dělat první, takže 3, 2, 1, teď. Tak, takže jako první, potom se doufám, že mě uvidíte dobře. Budu muset u toho nějak mluvit, jo. Tak, budu muset rána, trošku, ještě trošku víc. No, do 3 minut to není úplně nejlepší. Tak potom tvářenku. Rozjasňuji, že Ježišmarja, to jsem nabrala i modrou, no nevadí. Hodně dobře vidíte, už taky na nos. Tak. Bázek to točí, stěny já se nebudu ani používat, protože já prostě na potom všechno asi smiju. Takže, co já budu dělat, takže si dám bílou. To bude mít to za chvilku tu hnědou do záhybu oka. Já jsem zvedala, jak to dopadne. Ještě tam jenom to katru trošku zavíru zvýrazím. Druhý oko, už mám minutu. Ježišmarja, doufám, že tam je to. Nevím, jestli si budu dělat linky. Uvidím, jak mi vyzbyde čas, jo. Zatím si udělám to hlavní. Kde jsem brala tu hnědou a jsem vzala teď tu tmavou, nevadí. Schválně taky zkuste namalovat do 3 minut a kosit to. Ty jo, minuta a půl. Dobrý, tak. Česenku. Čup, tak. Ježišmarja, mi nevytekla, no nic. Mám strašně, mě tam blbě vidíte, ale tak snad. Ježišmarja, jsem se mála vypíchla oko. Tady to jsem se normálně fakt mála vypíchla jen oko. Cože, 2 minuty. Rychla, rychla, rychla. Doufám, že ty nevypadnou, kde bylo na dobrý. Tak, nevím, jestli se budeme zaškolat, to asi ne. Počkej, mám 2 minuty, to znamená, že ještě ty linky bych možná nestihla, ale já nevím, já se hrozně bojím. Takže linky teda jdu na to. Dejme tomu, jako vůbec neřeším, jestli mám ty linky dobrý. No nic, radši 2 minuty a půl a ještě se stihnu dát nějakou odtěnku, rychle. Tam se lesk, jo, bere se to, že jo. Tam se lesk, protože se nechci dávat žádná odtěnka. Tak, ještě mi zbylo pár minut, tak co můžu ještě udělat. Nic, protože za chvilku mi to končí. No. Vidíte, hrozný. Tak, 3 minuty. Takže to je můj výpad, už je to 3 minuty, jo. A také to vypadá. Ale nemyslím si, že je to nějak hrozný, ale samozřejmě jako není to nějaký díl, je to prostě úplně takový. Možná se to i nechám, jako není to nějak úplně skvělé, rozblanděný. Vidíte tady tu linku? To je jako pak... Krásná, jo, ale jako jinak myslím, že ty oči docela dobrý, ne? Jinak myslím, že jako docela dobrý. Ten na lásku se nedalo nic zkazit. Jako těnko jsem se nějak tomu nechtěla dávat, ale teda jako myslím, že stíny dobrý. Jako nějak dobrý, to nějak ani jako to bylo docela lehký, tam máte dva stíny. No ale teda
Tady, mě vždycky jde tady to oko na link a tady to už je horší, no ještě když to mám namalovat jako během, já nevím, během jedné minuty linku a já jsem si to namalovala tak za půl, takže tu mám úplně jako, že tady to mám dobrý a pak mi to prostě jde nahoru. No ale teda, když tak teda jako myslím, že je docela dobrý. Já už teda na tu linku, ale jinak si myslím, že jsem to docela stihla. Samozřejmě nemohla jsem stihnout úplně všechno, jakože se dát úplně perfektně tohle, perfektně tamto, jo. Takže ani obočí jsem se nedělala, to jako nemá cenu. Takže doufám, že se vám video líbilo. Bylo to taky kratší, aspoň doufám. Jak mi dolů v komentářů můžete psát nápady na videa, protože by mě to docela zajímalo, co byste chtěli, abych vám natočila, protože já jakoby točím zatím podle sebe a taky bych potřeba jako vědět váš názor, co se vám líbí za videa a třeba ty nejžádanější bych udělala. Tak jo, tak to je celý video, doufám, že se vám líbilo a ahoj.